Jde vám dneska z nemovitostí hlava kolem? Nevíte, jestli koupit domek nebo byt? Dneska vás pozvu na domek. Do centra Břeclavi s krásným dvorečkem a dům si můžete spravit podle svých představ. Přijďte se podívat a přemýšlení už nechte někomu jinému. Domek za cenu bytu? I to může být. I tak se dá charakterizovat nemovitost, kterou vám nyní představím. Rodinný dům se nachází v centru Břeclavi a přesto disponuje zahradou. Je určen k rekonstrukci. Výhodou ale je napojení na všechny inženýrské sítě. Měli jste doposud jen sny o vlastním bydlení? Přijďte se tedy podívat, zda tento dům odpovídá vašim představám. 607 449 862 zde na mém čísle si rezervujte termín prohlídky. Těším se na vás.